Chtěl jsem sem vám nabít svoji kandidaturu na prezidenta. Myslel jsem to s váma dobře. Měl jsem pro vás nádherný program. Kdybyste mě zvolili, ukázal bych vám, jak se mít líp. Bohužel pracuju se samýma čurákama a díky tomuhle trotlovi, pojď sem, který to dokonale posral, jsem nestihl odevzdat včas všechny vaše podpisy. Ale já jsem nic neposrala. Ne, ale určitě něco poserete. Naštěstí, tyhle dva troubové nejsou jediný na světě. A ozvali se jiný, že o mě chtějí točit film. Tak jsem je nejdřív poslal do prdele, že jsem chtěl nahrát a ne do kina. Ale protože vás mám lidi rád, tak jsem to kvůli vám vzal. Takže si začněte schánět pěkný boty na premiéru. Pravdá láska vítězí dneska už jenom ve filmu. Tak přijďte, kokoti. Thank you.